To je favorit, to je šampion mého srdce. Možná. Možná je Al-Bashir vevnitř, to je ten, koho hledáme. Bouchnul jenom zámek. Jak ty dovnitř, jak ty dovnitř, jak ty dovnitř? U ní. Já nic necítím. Já nic necítím, protože hraju na počítači. Čisto. Ty vole. Dámy a pánové, nacházíme se ve Zlatém dole. To, co všechno vidíte vlevo, vpravo, uprostřed, vlevo, vpravo, uprostřed, nahoře, možná jsou prachy. Který ale nejdou rozstřílet. Oni jedni. Jízdní řády. Co to je? Nedělejte, že je to těžký. Atomovka? Jo, vím, co to je. To mi je jedno, odkud to je. Ale je to atomovka, přenosná, malá. Kamkoliv to hodíte. Do okruhu 50 km je to všechno mrtvý. Al-Bashir a Salomon. Al-Bashir je vlevo, Salomon vpravo. This whole building's gonna come down. This is Misfit 1-3. Misfit, we have secured what appears to be a WMD. Break? There may be more than one. No, ještě nemáme spojení navíc. Oh, that can't be good. Ano. It not good. Tak. Já to skipnu. Já jsem to musel skipnout, protože bych vám ukázal něco, co vás, na co vás chci nalákat v příští misi. Příští mise se bude jmenovat Soudruzi. Trošku divná mise, když je to z blízké budoucnosti, všechny mise jsou z blízké budoucnosti, co bude. Ale zbraně, technika jsou z téhle doby, tak nevím. Všechno, co jsem teďka řekl, jsem četl, nebo slyšel. Myslím si, že přímo od vývojářů, takže nepochybujte o tom. Soudruzi, myslím si, že v překladu to je comrade, jako soudruzi. Comrade je soudruh. Comrade jsou soudruzi. No, shrnutí operace Gultain. Běhali jsme někde v nějakým lese. Odpálili jsme světlici. Ten les byl, myslím si, že v Teheránu. Všechny jsme zastřelili. Šli jsme po chodníku hodně dlouho. Pak jsme zase všechny vystříleli. Dostali jsme se do domu. Zase stejná story, všechny jsme vystříleli, šli jsme dál. Dostali jsme se k našim Humvee vozidlům, tady to malý vozidílko, tak jsme se s tím dostali až před most, takovej. Vystoupili jsme samozřejmě hned vedle cisterny, jak se dalo předpokládat, tak to odpálil někdo s RPGčkem. Pak jsme se všechny, co byli na tom mostě, jsme se snažili zabít tím, že jsme vyšli po schodech, šli jsme nahoru na ten most, prostříleli jsme se, pak jsme šli dál, tam jsme narazili na tank T-90A,
ruský tank. Šli jsme do dveří, tam nás samozřejmě to odbouchlo, ten tank. Přežili jsme překvapivě, ale jak by si někdo mohl myslet, budeme mít pořád ty stejné zbraně. Omyl. Měli jsme M4A1, předtím jsme měli PKP Pešenk, lehký kulomet. Teď jsme dostali normální samopal, co používá americká armáda. Tak jsme se dostali do budovy, kde jsme měli zajmout Al-Bashira, to je spojenec Salomona. Ty se snaží ovládnout svět tím, že ho rozbijou. Doslova si myslím. Tam jsme našli jednu přenosnou atomovku, asi myslím, že ze 3 nebo z 5. Ne, ze 3. Našli jsme jednu. Zbytek byl někde v háji. No. Pak jsme se dozvěděli, že Al-Bashir společně se Salomonem se blíží do té budovy. Oni tam nebyli, ale měli jsme ho najít. Oni tam pak přišli. Pak někdo řekl, že to nevypadá dobře, protože se hejbal celý barák, takže se měl nejspíš rozpadnout. On řekl, to není dobrý, a pak už byl konec mise. Tak to bylo shrnutí z mise. Já jsem furt zblblej z Mafie 2, kapitola 1, kapitola 2, kapitola 3. To byl konec z mise, do prčic, z mise číslo 4, 4, 4, s názvem Operace Guillotine. Tohle byl Aprilful a tímto se s vámi loučím. Čus, nashledanou, anebo au revoir.